Normálně jsem si řekla, že si tady dám svačinu, jako po obědě. Odložila jsem morči na gauč a ono mi vylezlo tady jako na gauč. Podívejte se, to není jako spodek, normálně tady. Prostě jo, morči mi lezí po gauči. Miki, řekni, budu na primě. No, neřekne. Budu na primě.